咱们发的啊，你发的。Letadlo se tady udržuje ani ne dvě hodinky, vlastně za tu dobu musí dojít k tomu odbavení, vyložení a opětnému zase naložení a letadlo potom odlétá dneska přes Amsterdam. Sledovali, když se převáželi nosorožci do Afriky před Vánoci, tak ty zrovna ne touhletou společností, ale tímhle tím letadla, co se mu speciálně přiletělo vlastně pro ty nosorožce a odváželo je potom do Afriky. No a tady nám přistává už jedno letadlo, protože my jsme se